Laskonku máme tu s nami. Laskonky? Laskonky. Laskonky jsou tu. No, tak to se povedlo. Spokojená si, já tam to nevidím, já to poznám. To neuvěřitelně efektní dezert. Barvičky přírodní? Barvičky, myslím, že jsem lízla už toho krému. Krém úplně geniální. Vypadá to nádherně. Věřím, že to bude i chutnat. A je to vlastně ze zbytku. Je to ze zbytku a je to takové jakože lehunké. Takové nic nadýchané. A ještě je to bez lepku. A ještě je to přirozeně. Tak. Takže zdravíme Radku bez hlavou, bez lepkovou. Královnu. A královnu. Královna bez lepkového pečení. No, to je prostě úplně dokonalý. Tak a my jdeme co? My jdeme ochutnávat, protože to se nedá nic dělat. No až už teď jsem to tady zlomila. Nevadí. Vlastně to musí být křehké. Nedá se svítit. Tak. Poukrovka. No je ta. To je výborná. Ta ovocná chuť tomu sněhovému pečivu prostě sluší. Víš? To je bomba. Tak toto v podstatě není laskonka pro mě. Ne. Co to je? Laskonka má jednu chuť. Jo, krémovou, sladkou, hodně sladkou chuť. Ale... Je boží. Je boží. Museli jsme vám to říct, takhle mezi sládkama. Tohle... Si uděláte takovou parádu, přátelé. Před Vánocema se dělá suché cukroví. A mezi svátkama se dělá takhle s krémem. Čerstvé. Ale je to vánoční. No. Prostě má to takovou tu vánoční atmosféru v té chuti. Ale uděláš tohle... ten tymián. Ten tam jako vlastně... V krému. Jako necítím. Tam je se. Jo. Ale vlastně, když na něj nepomyslíš, tak ti tam nevadí nic. Svátky já mám nesmí vadit. Ne. To je tak dobrý, přátelé. To je... Luxusný. To jsou nádherný Vánoce tohleto. To je krása. Vypadá to nádherně, chutná to skvěle, bezlepkový to je. Úžasný. No. Co říct tomu dát? Nic. Oh, takže si nemám lepší. Já jsem měl to, co jsem si plnil já, víš? Ano. A dekoroval, tak já musím... Já jsem dala víc krému, že? Ale ten krém, jako já jsem si vzal klidně, může být hodně krému. No, víc máš. Jo. To je ode mě. Jo? Mažu. Ten krém tomu svědčí. To může řekat. To je kyselkavé. Co? To je pohádka. Já kdybych byla básnička Sapfo, tak složím báseň ódu na laskonku s borůvkovým krémem. Ale nejsem, o tom. Nejsem, jsem Terka. Zvimperka a přečtu vám, co budeme dělat příště. Tak, trošku od podlahy. Ne, příště si uděláme zase slanou dobrotu. Tak zvaně, vyčistíme si paletu. Ano, to je patro. Ano. Tak. Vyčistíme si paletu rajčatovými tyčinkami se sírem a orechem. A to zní hodně vábně.